Krásné dobré ráno. Dneska je neděle 17. dubna a my za chvíli vyrážíme do města, do Winchesteru, protože minulý týden jsme úplnou náhodou objevili, že je tam nějaký zapadlej obchůdek a restaurace, jestli se tomu tak dá říkat, s vietnamskýma surovinama na vaření a vaří tam i vietnamskou kuchyni a závitky a moje milovaný pho. Takže se tam chceme podívat a protože je dneska úplně krásně a svítí sluníčko a je teplo, je takový to pravý krásný jaro, tak jsme se rozhodli, že se tam i projdeme. My už jsme tam teda byli dvakrát, myslím, v tom městě a jednou jsme tam byli taky nějak na jaře a to jsme se byli podívat na tu slavnou Winchesterskou katedrálu, která je teda moc krásná. A pak jsme tam byli ještě jednou v zimě a to jsme tam byli bruslit, protože před tou katedrálou tam v zimě dělají bruslení. A to jsme si moc užili, to bylo fajn a bylo to asi nejlepší bruslení, kde jsme tady v Anglii byli. Takže nevím, proč jsme tam vlastně byli jenom dvakrát, protože je to hrozně hezký město. A těším se, až se tam budeme procházet těma uličkama a tak. A těším se na ten vietnamský obchůdek, protože si rádi vaříme vietnamskou nebo aspoň inspirovaný recepty vietnamskou kuchyní a některé suroviny občas problém sehnat, takže uvidíme, co tam mají a ten obchod má, myslím, i 5 hvězdiček, úplně nejvyšší hodnocení na internetu, moc jich tam teda není, ale všichni, co to hodnotili, tak to hodnotili 5 hvězdičkama. Takže náš úkol je spravit si chuť po tom Londýně a po tom Park Row a opravdu si pochutnat a za normální peníze, takže takže uvidíme, co objevíme. No a jinak jsem vám chtěla ještě říct, že jsem dneska, já jsem dostala vzoreček od Armaniho tohodle make-upu. Já už jsem ho teda předtím viděla a myslím, že i jedna z mých oblíbených blogerek ho používala a nevím, jestli ho používá teď, ale určitě ho používala dřív a myslím, že ho strašně chválila. Takže když jsem měla možnost, tak jsem si ho objednala a dneska jsem si ho právě vyzkoušela na sebe. Jdu takhle k oknu a přijde mi, že je celkem dobrý. To já mám v poslední době problém docela si dát, jako, že já normálně běžně každý den make-up nenosím. A mám v poslední době problém si ho dát, aniž by jako nevypadal jako maska. A nešel jako vidět a prostě nešel mi vidět všechny pory a všechny nezalejzal prostě do každý linky, do každý vrázky, jak se vám hejbe obličej. A nevím, jestli jsem, jak jsem dlouho ten make-up moc nepoužívala přes covid a tak, tak nevím, jestli jsem prostě zapomněla, jak se nanáší, anebo jestli to je tím, že prostě potřebuji nějaký jiný make-up, ale musím říct, že tenhle je docela dobrý. Nicméně nedávám na první dojem a vždycky mě zajímá, jak ten make-up vypadá po pár hodinách nošení, takže uvidíme večer, to vám určitě ukážu. No a teď máme 12:30, takže tak akorát, aby jsme se tam prošli a pak jsme si dali oběd do večeři. A těším se moc, takže vyrážíme. A ještě jsem zapomněla říct, vítejte u nového vlogu. O můj bože, Martin teď fotil malou sněhulku. Tak, holky vypadají naštvaně, že máma odjíždí pryč. Mámo, pojď si hrát s náma, viď? A nebo jsou unavený a máma je otravuje. Můžeme si vybrat. Ale nechali jsme jim tady nějakou dobrotu, fenikrík, parsley, petrželku a nějaký dobroty, aby měli co papat. Hrozně si teď oblíbili ten pelíšek, takže je tam strašný bordel, už jsou tam všude piliny. Ale mám radost, že je to baví a budeme muset objednat teda druhej, aby se nehádali a každá měli svůj, takže. Ti pak fešandy malý moje. No, jdete odpočívat, než máma zase přijede, jo? Tak my jsme ready a já mám na sobě tady ten nový boží trench coat. To je Only, botky, nevím, co je to za značku, asi Next, nevím, co takovýho. Šaty jsou z H&M, který úplně miluju, ale už je mám hrozně dlouho. Kabelka Michael Kors. Šátek si beru ještě, kdyby mi byla zima náhodou, takže jsem docela zimomřivá. To je Gucci a baretek je, myslím, že z Etsy nebo z eBay a bílá jsou Prada.
Tak tady je to úplně boží. Mají tady fo za 8,5 libry, což je asi nejlevnější fo, kterou jsem tu měla. A už tady čekáme na jídlo a musím říct, že se tady cítím mnohem líp než v nějaký fancy restauraci. Co Martin tomu říká? Mamo. To je přesně ten typ jídla, který máme rádi, víš? Vietnamská a nějaký úplně zapadlý krámek. No, mě ty nerozumíš, ne? Oni nerozumí tobě a nedomluví se. Ale prostě ukážeš, co chceš a je to. Approved. Vývar mají dobrý. Je to horké, ale jo, vývar je dobrý. Pane, jestli se táta bude pamatovat. Co nám řekneš na to jídlo? Tomu se říká dobrý jídlo. Něco přinesla, jestli teda chcete. Nevím, jestli to chci. Já nevím. Ale ne, ty. Jsi vyděsila. Dáš si prcku? Malá má celý žlutý krk. Tak, teď jsme dorazili domů, je 6 hodin a ukážu vám, co jsme teda pořídili v tom vietnamském obchodě. Takže koupili jsme si nudle, to je klasika. Koupili jsme si tady nějaký banana milk, a nevím, jestli to je jako banánový mlíčko, anebo jestli to je jako ten, jak se tomu říká, jestli to je jako ten bubble tea. S tím mlíkem, to uvidíme, ochutnáme, vypadalo to dobře. Já jsem si tady vzala právě pár kuliček. Buď do toho, nebo do něčeho jiného. Vzala jsem si tady svůj oblíbený nakládaný zázvor, protože tady ho nikde nemají, ten růžovej. Oni mají prostě klasický bílej, ale ten mi nechutná, mám ráda tenhle růžovej. A ten tam měli, a měli tam ještě velký balení, ale vzala jsem si malý, abych to ochutnala, a když tak si příště vezmu větší, kdyby náhodou mi to nechutnalo, tak aby se musela vyhodit. Tak tady máme druhý nudle a další nudle. No. Tak tady máme tady, ty pítička byly hrozně dobrý. Máme tady liči a mango. A kustovnice, kterou mám ráda. To je pro Martina nějaký polívky. Pak tady máme mango nektar, to si myslím prodává i u nás. A jeden už jsme právě vypili cestou. Tady další polívka pro Martina, to já nevím. A pak jsme si vzali ještě tyhle koláčky, z kterých by měl být nějaký
takovej ten, jak to dělají v těch amerických filmech, že si vždycky vezmou ten koláček a mají v tom nějaký zkaz. Koláčky štěstí. No. Yeah, to je hezký. Jdeš na to, jo? Co tam máš? A pak jsem si teda ještě koupila tady tu zmrzlinu, která dvě jsme snědli, jednu jsme nechali v autě, takže to rozteklo, ale zkusila jsem to dát do mrazáku. Já zkusím teda taky otevřít koštičeš. Říkáš, že ta sušenka je dobrá? Tak já jdu na to teda. Oh, yeah. Jsem vždycky chtěla. Můžu ho vypnout? Tak my už si teď dáme jenom něco malého k večeři a už nic zajímavého asi dělat nebudem, ale zítra možná, ještě nevím, ještě jsme se nedohodli, jestli někam pojedem nebo jestli budem tady. Rostou nám tady u takového lesíka poblíž domu bluebells, což jsou takový krásný modrý zvonky a takhle na jaře tam rostou a jsou z nich úplný koberce a je to strašně hezký a každý rok vždycky říkám, že tam musíme jít něco fotit a nikdy to nestihneme, protože oni hrozně rychle odkvítají. Tak uvidíme. A mě tady mám obtisklý ten baret. Tak já jsem chtěla další update na ten make-up a musím říct, že je docela dobrý po celém dni, nebo téměř celém dni. Tady trošku jakoby u nosu zalejzá do porů. Tady jsem se asi někde jakoby otřela, tak tam to bylo taky, ale jinak si myslím, že je docela dobrý. Nicméně bych teda rozhodně potřebovala, myslím si, světlejší odstín. Ale jinak docela dobrý. Jako musím říct, jeden z těch lepších make-upů, co jsem vyzkoušela. A jsem docela spokojená. Tak dneska už je sobota. A i když to máme krásně a 18 stupňů a je venku úplně sluníčko, tak jsme se rozhodli, že dneska si zůstaneme doma, protože se nám nikam nechce a chci tady být s výpuškama a sledovat je a hrát si s nima. A Martin tady se rozhodl, že upeče mazanec, když už jsou ty Velikonoce, takže tady nám to kine. Přišla nám nová hračka, nějaká taková hamaka a chcem vyzkoušet, jestli je to bude bavit nebo ne. A Sněhurka zřejmě je tím, ale neví jak dovnitř, nechápe to. Mámo, já chci dovnitř, ale nevím jak. Tady koukej. Ono, to není ono. Ale připadá se líp, když to má nad sebou. No, on se bude možná pod tím jenom schovávat. Tam je ta housenka. Tak my máme skoro už jednu hodinu, takže já si jdu udělat k obědu tady ten hrozně dobrý salátek. A pak už jenom mám v plánu, a co bych chtěla dneska stihnout, je zasázet nějaký bylinky. Už jsem si zasázela minulý týden salátky, rajčátka a čeli jsme sázali. A teď bych chtěla nějaký bylinky a myslím si, že je nejvyšší čas, takže na to se určitě vrhnu. No, tady mám takhle. Tady už mi naší salátky a tady i jedno malý rajčátko a tady je. A tady pak máme ještě chili a jahůdky a dva druhý rajčátek a ten salátek, takže. Už tam je, už tam je, už jsme to pochopili. Ježiš, to vidíš, jak jsi chytrá holčička. Tam už má zadní hráty? Tam je tam, akorát ještě neví. Jak se tam uhově? No, ještě to nezná, musí to prozkoumat. To je sladká. Dobrý máma. Ne, to samé to, ale. Dobrý máma, dobrý bejvák. A co dál? Uhovíme si tam pipi. Ještě musíme vidět, jak to funguje. A tohle je náš malinový andílek, viď, Pípuško? Musím říct, že si tady zvyká strašně rychle, že jsem dřív měla morčátka a vždycky hrozně jim dlouho trvalo, než se prostě rozjedli. A
než se jako odvážely někam víc toho domku a tak, ale ona je úplně úžasná, úplně prostě ví, že je tady vítaná, viď? Vyby. Uví si tady někdo? Ovníkujeme si tam. Spokojenost. Tak dneska máme už pondělí, že já jsem říct neděli, ale pondělí. Pondělí velikonoční a dneska máme příjemně, ne tak teplo jako třeba v pátek, ale příjemně. Takže jsme vyrazili na lov medvědího česneku, který nám roste tady před domem na loukách vzadu. Tady máme takový místo, kam chodíme a chodíme o tom sbírat každý rok, takže je výborný. A ještě tady jsou takový místa, kde roste ten česnek, takový jakoby lesíky mezi těma loukama a rostou tam úplně nádherný koberce bluebells, což jsou takový anglický prostě modrý zvonky, ale vypadají trošku jinak než zvonky u nás. A jsou úplně nádherný a vždycky jsem tam chtěla jít fotit a nikdy jsme to nestihli, protože oni docela rychle odkvítají. Ale letos jsme tam teda udělali nějaký fotky. Ještě jsem je neviděla, tak doufám, že se povedly a samozřejmě jsme pupíkům ještě natrhali nějakou travičku a pampelišky a první sedmikrásky, takže to si daj do nosu. No a teď už jdeme domů a nemáme už nějaký žádný divoký plány. A akorát omejeme ten česnek, necháme ho oschnout, zítra ho asi zpracujeme a asi z něj budu dělat pesto. A možná nějaký namočíme do oleje, aby jsme měli třeba česnekový olivový olej na saláty a tak. Takže tak, to jsou naše plány. Jinak už nic zajímavého neplánujeme. Takže doufám, že jste si to s námi zase užili, že vás to baví a budu ráda, když mě budete sledovat na Instagramu, na mém blogu a samozřejmě tady na YouTube, ať vymyslím vám točit dál. Takže se mějte krásně, užívejte krásného jara a těším se na vás příště. Vítej. Koho nalákám jako prvního? Jsou strašpitlíci ještě, no. Tak blabeme, papáme? No, dejte si, holky. Dejte si. No, ne. Děláme, že jsme splašený a že nás tu týrají. Týrají hlady. Malinká se bojí. Jo, takže nám taky chutnají pampeliškový stonky. Takže dobrý, jo? Dobrý. Dobrý, mámo.